posílám do jednoho kanálu, posílám do druhého kanálu. Snad to nějak bude slyšet, no. Ale jako ta harfa jako je slyšet. Říkám, co je to? Světla? Že to tady má i ty páčky, víš? Asi jo. Ale živě. Nejbude reklama na šeny, jo. Na Globus, kdo nakupuje. Jo, to teď začalo, no. Ježkovi, jo. Ale já vás pro vás taky něco zahožím. Běžím, no. Dobrý, raz. Raz, dva, raz, dva. Dobrý. Záběr pak uděláme. Jo, a ještě. No, mě můžeš klidně nějaký zkontrolovat. Jsem rád, že to jede, že já jsem tam změnil jenom nápis a obrázek. To jede taky, no. Jo, výborně. Problém je, že já s tím moc nic neudělám. Nechceš to jako trochu snížit, já se budu tady učit to z nějakou vratníč, to bude kejvat níž. Jako ono je to na to dělaný. Jo, to je. No takhle, takhle. Že tam bude ten rand, to stejně dohlídne. Ale... Dávej prostor čeho tady to. A jaký pohled? No, to taky zjistím. Myslím si, že když trochu takhle otočíme. Abych to dal sem, víš? Jo, no to je takový. Ale já to radši nechám tady a... Nebo co myslíš? Kdybych to dal sem, že tam se mi to úplně... Já se tam ještě pohnu to tam.
zachránění vašeho mobilního telefonu.
večer. Ještě jednou dobrý večer, zdravím pana zvukaře. Dobrý večer, vítejte na koncertě Pražského filmového orchestru. Je nám ctí, že dnes můžeme koncertovat v Hradci Králové, který byl už po první světové válce přezdíván Salon republiky a kam byli zváni nejvýznačnější hosté, včetně prezidenta Masaryka. A dnes jsme tedy dorazili my, Pražský filmový orchestr. Shodou okolností na dnešní den připadá jedno velmi významné výročí. 200 let od narození hudebního skladatele Bedřicha Smetany. Původně jsme plánovali zařadit do dnešního programu Vltavu, ale vzhledem k nedávným silným dešťům ještě není povodňová situace na Labi úplně ideální, takže vozit do toho ještě Vltavu nám přišlo nezodpovědné. Nicméně o výroční program ochuzení nebudete, protože letos slaví nejen Bedřich Smetana, ale také náš orchestr, a to krásných 20 let existence. Při této příležitosti bylo nastudováno mnoho nových skladeb a díky tomu si dnes užijete hned dvě premiéry. V první polovině koncertu to bude hudba k filmu Terminál a v druhé polovině koncertu, ale to je vlastně překvapení, tak já vás budu ještě chvíli napínat. V každém případě přeju příjemný poslech. Thank you.
krásný večer, dámy a pánové. I ode mě, od toho dirigenta, u kterého nikdy nikdo neví, proč tam vlastně je. Což je jedna z nejčastějších otázek, kterou vždycky dostávám. V každém našem YouTube videem je otázka, proč tam vlastně ten člověk mává. Nebudeme si dneska vysvětlovat, proč tam je, ale musím vám trošku vysvětlit, co vás čeká v následující skladbě. Tuto skladbu jsem napsal, když mi bylo přibližně 15 let. Oslovila mě taková studentská parta, že udělali mafiánský film a že by k tomu chtěli hudbu. Já jsem se za skladatele nepovažoval nikdy, nepovažuji a považovat ani nebudu. Ale byla to taková hezká výzva, tak jsem si řekl, proč ne, zkusíme to. Vybral jsem si pro vás track vlastně skoro z konce filmu, takže spoiler, omlouvám se. Ale jedná se vlastně o scénu, byste věděli. Ten hlavní hrdina, který se zamiloval do agentky FBI, tak na ní vzpomíná a přemýšlí a je strašně zamilovaný. A čeká ho bitva s těma mafiánama, protože se mu nelíbí, že není šéf. A chce to tam všechno vyvraždit. A hezké téma, já nevím. A tak vlastně na ní vzpomíná tohleto a jde do toho. Když jde do toho, to poznáte podle toho, kdy se ozve trumpetka. To už se rozhodl, že teda jako do toho půjde. A pak se to strašně rychle rozjede a je to akce. A je to krásný metal v čelové a basové sekci, protože to jsem si samozřejmě jako malý fanoušek apokalyptiky nemohl nechat ujít. Stejně tak, jako protože mám strašně rád Gustava Holsta a jeho Planety, tak si budete moct všimnout velkého odkazu právě v žestové sekci. Mimochodem těch odkazů je tam více. Ono, když si poslechnete například Harryho Pottera, nebo Star Wars, nebo E.T.ho, nebo vlastně cokoliv od Williamse, od Zimmera a od všech filmových skladatelů, tak zjistíte, že si tam schovávají, zvláště Williams, různé odkazy na své filmy nebo na klasickou hudbu a tak dále. Stejně tak jsem to udělal i já tady. Takže když tam něco najdete, tak nic není náhoda, všechno je schválně. Touhletou větou jsem končil svůj proslov Pardubicích u Hradce. A představte si, že se mi to tak lehce vymstilo, protože když jsme tuhletu skladbu začali hrát, tak ten hlavní moment, kdy má nastoupit sbor, a tenkrát to hrál náš kytarista, kterého tady vidíte vepředu. Já jsem se samozřejmě bál, aby to zvládnul, a zvládnul to hezky, ale v tu chvíli vypadl v celých Pardubicích prout. Na asi tak půltinu vteřiny, ale pořád jako ve mně hrklo. Tak doufám, že za můj vtípek s Pardubicema u Hradce se nestane tady něco podobného. Takže hezký úspěch.
Následující dvě skladby jsou z filmu, které mají základní zápletku v podstatě společnou. Jak ve filmu Jáchyme hoď ho do stroje, tak ve filmu Terminál je hlavním hrdinou mladý muž, který se snaží ovlivnit svůj osud a bojovat s jeho nepřízní. Jistě by bylo nevšední a nezapomenutelné natočit remake obou filmů s tím, že Jáchyma vyhrál Tom Hanks a Viktora z Terminálu Luděk Sobota. V jeho případě by jistě také brzy přeskočila jiskra mezi ním a představitelkou hlavní ženské role Catherine Zeta-Jonesovou. Nicméně stejně nevšední a nezapomenutelná jistě jsou i budou solová vystoupení našich elitních hráčů v dnešním programu. Přehlídku právě zahájil v Casino Royale nepřeslechnutelný Bernard Weinhauer na elektrickou kytaru. V premiérovém provedení Terminálu uslyšíte klarinetové solo Pavla Klapky s prostorově i zvukově výraznou tubou si mistrovsky pohrává Pavel Salajka a romantické klavírní solo Spíchy a předsudku uslyšíte v podání Tomáše Vahalíka. Jelikož je to jak pravý klasik, asi slušnej oddíl, tak prosím o podles pro všechny účastníky. Mimochodem, tuba je nástroj skutečně pozoruhodný, tam už se blíží vzadu. Zvukově o mnoho níž než kontrabas a nejnižší tóny jsou srovnatelné s nejnižšími tóny varhaních píšťal, což už je v podstatě infrazvuk. K tomu se ovšem váže důležitá a poměrně praktická informace, protože, cituji Wikipedii, schopnost zahrát nejnižší tóny záleží na síle nátisku příslušného hráče a na jeho fyzických předpokladech, zejména na velikosti a tvaru rtů. Takže, milé přítomné dámy, pokud byste někdy museli vybírat mezi dvěma tubisty, ověřte si, kdo zahraje nižší tón a nebudete vědět, s kým máte jít na rande. Kromě toho vás tam možná i odnese náručí, protože tuba váží hodně přes 11 kg, což z ní činí nejoblíbenější hudební nástroj Chucka Norrise.
Po přestávce ve druhé části dnešního koncertu zazní mimo jiné i hudba z filmu Seznamte se Joe Black, mimochodem v úpravě Jiřího Korinty. Kdo jste film viděli, jistě si vzpomínáte, že v podstatě docela vážná studie o životě a smrti je osvěžena mnoha úsměvnými hříčkami. Jednou z nich je i vtipný dějový zvrat v závěru, využívající pořekadla jediná jistota v životě jsou daně a smrt. Mimochodem, blíží se nám 31. březen. K tomu bych ještě ráda doplnila jistotu třetí, a sice, že u našeho venkovního stolečku nebo pultíku vždycky najdete tak velký výběr vstupenek na naše nejrůznější koncerty, že si z nich vybere úplně každý. Nenechte si ujít především velký koncert se sbory v Pražském obecním domě 15. června. To je teď výhledově největší akce a bude to opravdu velkolepé. Pokud vám nevadí delší odstup v čase a chtěli byste dorazit na náš další koncert tady v Hradci Králové, můžete se těšit na vánoční koncert 22.12. pozor 2025. Ale tak, to je za chvíli. Jelikož je tohle přece jen nějakou dobu, za to dlouho, zvu vás na mnohé další koncerty v nejbližší budoucnosti, které najdete na našich webovkách www.pfo.cz a následně si můžete zarezervovat nebo zakoupit lístky. Mimochodem za to, že se mohl uskutečnit dnešní koncert, velice děkujeme všem odsud z Filharmonie, jmenovitě paní Ivaně Malé a panu Petru Zimovi. Méně srdečně také všem kolegům hudebníkům z Filharmonie Hradec Králové, kteří nejen dnes sedí v orchestru. Existují ovšem natolik oddaní fanoušci filmové hudby, že jim každý den bez oblíbených soundtracků připadá jako promarněný. Těm také doporučujeme, aby navštívili náš stoleček a zakoupili některý ze sešitů filmových melodií pro klavír, případně rovnou zvláštní vydání filmového klavíru k 20. výročí existence orchestru. Neustíchejte se v domnění, že musíte být klavírními virtuózy. Některé úpravy jsou hratelné v podstatě i pro delfíny. A konečně, pokud jsou vaším koníčkem fyzikální pokusy a rádi byste změřili, jak blízko je něco, když je to jen co by kamenem dohodil, i vám doporučujeme navštívit náš stoleček a zakoupit jeden z krásných zdobených oblázků naší kaminkové rekordmanky paní Mirky Suchardové. Ovšem nejspíš zjistíte, že na házení je jich samozřejmě škoda a raději můžete kamínek věnovat třeba někomu, kdo právě úspěšně složil pololetní či přijímací zkoušky se slovy to ti spadl kámen ze srdce, co? A kromě toho, pokud je to nějaké dítě toužící projevit své výtvarné nadání, tak dneska jsou tam k dispozici papíry a pastelky. A pokud namaluje nějaký obrázek zpřízněný s dnešním koncertem, může to být třeba nota, nebo to může být pan dirigent, nebo cokoliv jiného, tak dostane obrázek jako odměnu zdarma. A k tomu všemu můžete využít 20-minutovou přestávku, která následuje po klavírním sole Smíchy a předsudku a po netflixovském Dámském gambitu.
základ a pak si to máš kolik. Jo, podívej se, co tam ještě je.
Thank you.
přestávce pořídit vstupenky, nezoufejte, právě teď dostanete šanci dvě vyhrát. Budu mít pro vás dvě otázky, pokud budete tušit odpověď, tak ji nevykřikujte, abyste případně nezlehčili situaci druhým, ale hlaste se jako ve škole. My se budeme s panem dirigentem snažit všimnout si, kdo se přihlásí jako první. Takže, otázka číslo jedna. V Hradci Králové se natáčel úspěšný nový český seriál, který právě odvysílala Česká televize. Ano, výborně, pojďte si pro vstupenku. Pošleme tichou poštou. A teď z jiného soudku, nikoli komedie, ale drama. V Hradci Králové byl už před nějakou dobou natočen i známý poválečný dramatický film, jehož hlavní hrdina pronáší typický slovní obrat, který se nachází i v názvu filmu. Aha, tak já to... No. Ano, přesně tak. Gratuluju. A teď už tedy ono slíbené překvapení. Druhá premiéra dnešního večera. K tomu se váže takový jeden příběh, na který jsem si při té příležitosti vzpomněla. Jedna moje asi tak šestiletá žákinka, kterou jsem učívala hrát na housle, zároveň jsme si v rámci možnosti jejího věku povídali o hudebních skladatelích, jako byl Antonio Vivaldi, Johann Sebastian Bach nebo Wolfgang Amadeus Mozart. Po nějaké době hrála na školní přehrávce, kde její starší spolužačka zahrála dětskou skladbičku od soudobého skladatele, který se při závěrečném potlesku přišel uklonit na pódium. Moje žákinka na něj podezřívavě zahlížela a velmi slyšitelným hláskem se zeptala: ten pán je skladatel? Jsem odpověděla, že ano, načež ona na základě zkušenosti s Bachem, Vivaldem a spol. Velmi dotčeně a velmi hlasitě zaprotestovala. Tak jak to, že je živej? No a my tu dnes taky máme živého skladatele, dokonce velmi živého, a to našeho skvělého klavíristu a klávesistu Martina Šarocha, autora následující skladby, který navíc bude i osobně hrát na klavír nebo na klávesi? Na klavír? Na klavír, tam, ano. Tak to se jen tak nepomeni, tak se to náleží uzít.
oficiální části našeho koncertu zazní tři díly z Indiana Jonesí série. Tři hudby z Indiana Jonesí série. Přemýšlela jsem tedy o nějakých moudrých slovech na závěr a nakonec jsem našla pozoruhodné vyjádření právě představitele Indiana Jonesa, tedy Harrisona Forda, které si dovolím ocitovat. Někteří moji kolegové mají sklon se brzy vzdát. Nesne jsou příliš dlouho neustále odmítání a přehlížení. To, že jsem ještě stále aktivní, tedy neznamená, že jsem lepší než oni, ale jen to, že jsem to déle vydržel. Takže možná, že už vás unavuje koukat na mě na plátně, ale promiňte, ještě končit nehodlám. Nikdy jsem nebyl sexy symbol a žhavé zboží, takže mě zatím nenahradil nikdo víc sexy a víc žhavý. Jsem jako staré boty. Nikdy jsem nebyl natolik módní, abych byl nahrazen jinou módou. Jestli chcete slyšet, že jsem starý, jo, uznávám to. Ale to je asi tak všechno. Velmi inspirativní, takže si dovolím popřát vám i v běžné životě stejný náhled a vytrvalost a přeju příjemný zbytek koncertu a předávám ještě stále nefunkční mikrofon Jirkovi, který vám prozradí o následujících třech skladbách kdo, kde, jak, proč a s kým. Díky, že jste přišli, dobrou noc a hodně štěstí. Skladba následující se jmenuje Bold Scene a je to, budete se divit, scéna z lodí. A je to přibližně ze začátku filmu a je to, kdy Harrison Ford dostane přes držku. Doufám, že jste teda film viděli, jinak se omlouvám, ale spoilerů tady bude hodně. A to slyšíte hned na začátku, že jsou tam ty těžké žestě, pak se tam objeví takové ty známé motivy, aby jsme viděli, že bylo Indiana Jonesa, už ale staršího, protože celý den vlastně tam začíná mladým Indiana Jonesem a potom je tam právě se objeví téma toho kříže, to si můžete všimnout ve dřevek, který budou hrát da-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 
mlází a potom přepadne do vody, vod vybuchne a už tam zůstane jenom ten klobouček, krásně plout. A tam se právě začne objevovat krásné, to známé téma. Ale jenom v krátkých takových dvořákovských motivech. Thank you.
přichází k tomu důležitému zvratu, protože Indiana Jones je samozřejmě celou dobu zamilovat do té krásné blondýnky, ze které se vypluje čistka a zradí. Podle toho se i ten track jmenuje. A zase tam najdete různé takové narážky. Krásně vám, teda já doufám, že ještě přednohradce, když jsem řekl to slovo, které byste měl říkat. A já ho budu se zopakovat, protože se tam objeví krásné, teda to téma je krásné, ne to, co jako tělesňuje, ale objeví se tam to krásné téma pochodové těch nejmenovaných těch, jo? Víme, všichni asi víme. Takže na to se těšte, to je moc hezký a je to tedy zrada té Elzy, té hezké blondýnky. Teď se máme spolu dostat. Thank you.
Hanset. A to jsem čekal nějakou odezvu teda. Se slovenskými Omy a tam prostě přijal Cimr a ty tam prostě jamovali a z toho vznikl soundtrack filmu Sherlock Holmes. Thank you.
slavnou sportovní sdělku Nemyslí. Kteří už tuší, tu vás dneska dáme. Na rozloučení. My vám moc krát děkujeme za to, že jste přišli, že jste to tak hezky zaplnili. Takže moc krát děkuji vám divákům, moc krát děkuji všem muzikantům, děkuji všem skladatelům, žijícím mrtvým.
A, dobrý, stream jede ještě. Tak. Takže. Dobrý. Tak jo, dámy a pánové, jestli tady ještě někdo je. Mějte se krásně.